krátké české zprávy. Královská svatba. Britský princ Harry a americká herečka Meghan Markleová si v sobotu řekli své ano. Svatba byla na Královském hradě Windsor. Na svatbě bylo 600 hostů, včetně mnoha celebrit. Celou událost sledovali tisíce lidí. Jízda králů. V moravské vesnici Kunovice se v neděli konala jízda králů. Tato tradice je zapsaná jako památka UNESCO. Jízda králů patří k nejznámějším folklorním tradicím v České republice. Vesnicí při ní prochází průvod. Jako první jede na koni mladý chlapec, který představuje krále. Je oblečený jako dívka a má v ústech růži.